OK, takže spawnli jsme se tady a máme jít do shopu, máme koupit nooba. A tohle video je o tom, že se staneme velkým youtuberem. OK. Jo, tady mám inventář a já ho sem položím, takže budeme mít smysl pro skladnost. Asi dobrý. A co teď máme dělat? Jo, on nám dá videa a my je uploadneme. Wow, to je mega good. A dostaneme $3. Kamo, tady je ten mým jávzo. Já tady dostáváme zhlédnutí. Kamo, to je dobrý, to je dobrý. Nice. Tohle je dobrý, tohle je dobrý. To je až 46 videí. Já to tady uploadnu všechno. A já dám pak claim all. Hej, ale to je dobrý, to je mega dobrý. Steel Brainrot. 99 v noci, v lese. A máme už hodně zhlédnutí. Okay, máme $280. A už máme 260 odběratelů. Lidi, myslíte, že to překonáme v realitě? Mohli bychom koupit tohohle týpečka a hodně tíhle. Teď sem položíme. OK, nubíci, nubík. Mně se líbí nubíci, jakoby. OK, nubíci, dobrý. Hej, ale oni jsou hodně dobrý, jako docela. Kolik máme videí? Ranec videí, úplně extrémně hodně videí. Nice. A můžu tady kupovat něco? Můžu koupit lepší Wi-Fi. Baby magnet, OK, netuším, co to je, super magnet, OK. A je tady nějaký sell, co to je sell? To asi prodáváme jenom jako ty pety, že jo, nebo co to je vlastně. Jo, tak to nepotřebujeme zatím. Zatím to není potřeba, máme 700 odběratelů. A už máme docela dost peněz. A náš úkol je prostě dneska dát 10 milionů odběratelů. Myslíte, že jsme toho možný? Já si myslím, že jo. Kamo, my jsme dostali 10 000! Ne. Nice. OK, takže 10 000 máme. Co si můžeme koupit? Tady It's Funny, ale já si koupil třeba tady 2 ty tutorial guye. OK, a co dělá tohle? OK, tak to koupíme. Máme 20 robuxů. No nic. Kam nemám dostávat všechny ty videa třeba? Hej, to je scam? Lidi, to je scam. Přijdu si podveden. A měli bychom koupit lepší internet. Kolik stojí ten lepší internet? Ten chci 400 000, OK. A automagnet 25 milionů? No tak to budeme ještě muset hodně zamakat. Jak možná koupil víc těch tutorial guy? Máme jich 10. Budeme potřebovat větší baseku už, jako docela bych řekl. Protože už se sem pomalu ani nevejdou. Ale asi zatím dobrý. Hele, ale už jich je fakt hodně. Už jich tady máme fakt vážně hodně. A jako za kolik je další ten? Nějaký větší pozemek bychom potřebovali. To je za kolik peněz? 10 000 odběratelů, no tak makejte! Potřebujeme co nejvíc odběratelů. Hele, mě nějak nefungují ty věci za Robuxy, takže přijdu si hodně podveden, ale OK. Máme 3 000, to je dobrý. A máme 10 000 odběratelů. Jo, 20 000, zvládli jsme to. Kež by to takhle rychle šlo v reálném životě. Ale bohužel takhle to nefunguje, no. Pokud byste mi chtěli nějakou hru doporučit, tak mi to napište prosím do komentářů, protože budu rád za vaše nápady. V Robloxu se moc ještě nevyznám a budu moc rád, když mi to jako poradíte. Co tady? Rebirty. Potřebuje 1 milion na rebirt. Hej, co tady má týpek? Hej, to je blázen. Já můžu ukrást. Za 50 robuxů. Okay, tak můžeme někdy příště. No, pak to když tak ukradneme, když tak pak koupím robuxy lidi. OK, vyzbíráme tady všechny ty a dáme to asi tady. Můžeme si vzít penížky. Dáme tam všechno najednou samozřejmě, jako kéž bych měl lidi, kteří by to za mě i natočili, ale to nemám bohužel. OK, ale musíme už fakt koupit lepší věci, já už mám dost peněz docela. Koupíme takhle ty věci tyhle a vezmeme si tohle. Pick up. Nubíky už absolutně nechceme, ty už jdou do pryč. A já jedu prodat všechny, já tady uploadnu videa a jdu to prodat. Hej, tohle je dobrý, to je dobrý, jak je to rychlý. Sell all za 3 000, dobrý docela. OK, takže co teď? Máme tady videa, tak je claimnem. Ale teď jako je docela problém. Co bychom si mohli koupit? Jako bylo by dobrý, kámo, třeba Mr.
jako Mr. Beast by se hodil. Hej, oni tady má úplně masivní barák, lidi. Škoda, že nemám Robuxy. Lidi, já jsem chudej, proto byste měli dát odběr. Nevadí samozřejmě. OK, takže teď jsem chvíli jako třeba minutu čekal, než tady... Oni mají 600 videí, to je mega dobrý. To je hodně dobrý. A za 100 000 korun, tak máme nějaký bungalov. OK, to se hodí docela, to je dobrý. A kolik máme tak průměrně zhlédnu? Tolik! To bych si přál mít i na svých videích. Lidi, pomocte mi s tím, prosím. Budu vám moc vděčný. A máme už 100 000! Kamo, yes! Už máme konečně hezký baráky. Mně přišel balík. Kamo, mně přišel button. Lidi, kde je můj button? No nevadí, asi bez buttonu se teda obejdeme, ale bylo by dobrý za 250 000 těch odběratelů, tak máme tohle. A bylo by dobrý koupit nějaký ty, takže aspoň tyhle holky, to jsou hezký. Hej, proč mizí ty věci, co položím? Mě tady skáče nějaký asi fanoušek, Honzík, nevím, kdo to je. OK, proč zmizela? Hej, WTF lidi? Nevím, tam je to asi nějaké rozbitý. Tam je nějaký asi rozbitý, nevadí. Bo považte něco ukrást. OK, takže... teď bychom mohli asi koupit tohle. Tak na to budeme šetřit teď. A nebo možná na toho lepšího. Ale i ten internet by se docela hodil, protože to je taky důležitý na vydávání videí. Sám to vím moc dobře, že v minulém bytě tak jsem měl hodně špatnou Wi-Fi a video jsem nahrával týden třeba, no to že 2 hodiny a vypadla v celém bytě internet, což jako je docela problém pak. Hej, co se tu děje? Teď bych asi koupil tohle. Ano, můžeme natočit na tohle. Sketchy Cat. Mně se líbí ta Sketchy Cat, to je hezká. Takže tu bychom si mohli koupit. Tyž, proč mi hoří počítače tady? To už bylo, nebo já jsem slepej? OK, tak jenom si tady vemem videa a... Kolikže potřebujeme těch odběratelů? 250 000? OK, lidi, máme tady nějaký ty videa už nahraný. 125 000. Ale možná bychom měli nejvíc šetřit na to Wi-Fi. To stojí 400 000. Máme na ní šetřit? Asi bychom mohli. Tak asi budu šetřit na Wi-Fi. A to je tak vše, no. Takže teď dáme střih a jdeme šetřit. Lidi, máme 250 000 odběratelů. Takže já bych to viděl na to, že dáme střih a budeme mít 2 miliony. Lidi, už jsme docela blízko. Tohle video už natáčím přes hodinu a už jsme docela blízko, takže já doufám, že jako tohle už budeme mít za chviličku. A už jenom možná tahle várka a bude to hotový, takže já už se těším. 3, 2, 1. Stačí to? Yes! Máme to. Takže, jo, nice. Ale doufám, že se vám tohle video dneska líbilo, pokud ano, určitě zanechte tady like, odběr, zvoneček a uvidíme se u dalšího videa. Čau!